Tak my vás vítáme na čtvrtém ročníku Čtyř oken. To je alternativní prostor galerie Sam 83, který využíváme právě tady k tomu projektu. Archiv těch výstav najdete na stránkách normálně po letech. A letos to téma těch čtyř oken Sam vymyslel jako jednu věc. Budou to čtyři výstavy, vlastně jenom jednodenní, vy se teda jedný rovnou účastníte. A vždycky sem přijde někdo a položí sem jenom jednu věc. Je to z toho důvodu, že když jsou velké přehlídky umění právě, tak nejsou lidi schopní se pořádně jako soustředit a vést jako o tom debatu, že tam je jako velký rozptýlení. Člověk se jako dívá na něco ze široka. A tadyhle ta výstava vždycky ty jedné věci by měla být zaostřená právě na ten jeden exponát, jako jsme psali na pozvánce. Tentokrát je to tenhle porcelánový servis. Sam se té keramice věnuje asi zhruba přes 20 let a tohle je taková novinka, co teďko udělala. Je tam vlastně kombinace těch nových technologií jako digitálního tisku a kresby zlatem. A zajímavá věc je na tom, že použila proto sadu hotelového nádobí. To je právě dobrý v té kombinaci s tou jako ruční prací, s tím autorským obtiskem, protože ten hotelový servis nebo to hotelový nádobí samozřejmě je takový jako odcizený a tohle tomu dává jako jiný formát a zároveň to právě trochu útočí na to téma designu, že jo, který strašně určuje prostor. To je jako takový téma, kterýmu se taky Sam věnuje. Je tam zajímavá symbolika použitá na tom a ta výstava by měla mít formát dialogu. Můžete si to nádobí rozložit, abyste si mohli prohlídnout ty jednotlivé kusy.